see. Tři, dva, jedna, teď. Takže já vás zdravím, vítám vás u mýho dalšího farmblogu. Tentokrát je to z přípravy pod kukuřici, respektive jezdím s kombinátorem KON 600. Myslím, že to je česká výroba. Už to není nejmladší stroj, ale ještě to docela dobře funguje, tak to vlastně necháváme. Jinak jezdím dneska zase s Casem, s 110. Počil jsem si dopředu závaží z klase, protože co máme kejsácký závaží, tak to má tunu a to je pro mě, nebo za mě teda dost zbytečně těžký na tohle, že ten kombinátor není tak těžký, jo, takže nepotřebuji vepředu mít takový balast, takový závaží, abych zbytečně za prvý neutužoval půdu a za druhý zbytečně netrápil traktor. Přece ta tuna, že na té přední nápravě, na téhle tý slabý, tak to není, je to docela dost, ale je zbytečný to ta trápit. Jináč teda jezdím na polích, který jsem předtím práškoval. Práškování jsem farmvlog nedělal, protože to už jsem v farmvlogu dělal, že jo, práškování, takže přišlo zbytečný dělat dvakrát to samý. Takže to jsem netočil, jezdím na polích, který jsem předtím připravoval těma smykobránama, to jsem natáčel tadyhle vedle, tam budu taky ještě jezdit, tam to nemám hotový. Jináč máme tři pole, co bude kukuřice, takže to myslím, že to dneska úplně v pohodě dojezdím, už jedno mám hotový, je jedna hodina, takže myslím, že úplně na pohodu. Jinak čekáme na službaře, měli by přijet zdáří každou chvíli. Nevím, jestli stihnu tam něco natočit. Nevím, uvidím, jak na to bude čas. Měli by, co z loňského roku mám video, to je přijeli s tím John Deerem. Myslím, že to bylo 6R215, jestli si to dobře pamatuju. A sečka Kinze. Docela jsme s nima byli spokojení, pak přijeli s řezačkou teď si nevím, 780, myslím, že Krone, Vikingsko. Myslím, že... Takže na ty se docela těším, až přijedou zase na podzim. Jináč to setí, no myslím si, že by to... Záleží, kdy přijedou, no dneska to asi všechno neudělají. Takže uvidíme. Tamhle se mi netočí jeden válec, takže zastavíme. Tam je větev. Zkusím, jestli by se... Jo, vypadla. Loni tady vlastně bylo tritikále, tadyhle na kousku bylo žito, vozil se sem hnoj, takže tadyhle pak je ještě pozůstatky po hnojišti. Tadyhle ještě vlastně byla cesta, tudy se jezdilo, takže tam je to, i když už je to půl roku tady zvoraný, tak furt je tadyhle mokro, jo, který tady jako nikdy nebejvalo, ale jak se vozil ten hnoj, tak se tady vyjezdily koleje, stála tam voda. No, udělal jsem močál a drží se tam furt, no. Ono teda letos docela prší, takže vody je dost a jsou, i když loni to bylo horší, letos teda močály, tam kde loni byly úplně močály strašný, že se vůbec nedalo projet, tak letos je to krásně suchý, zatím jsem to projel úplně všude.
Ale vlastně tím, jak na podzim se to voralo poměrně zamokrá, tak to teda bylo zvoraný dost, že byla každá brázda strašně znát. Tady je ještě ta zem taková jílovitější trochu, že tady je to opravdu, no je to tankodrom, no. A ještě do toho, jak tadyhle po tom hnojišti, že jo, tak tam se to taky blbě zvorá, ten ty smykobrány, tak nerozeberou to tolik a nesrovnají tak pěkně, jako kdyby to byl nějaký kompaktor, jo. Takže uvidíme, jak zvládnou tyhle radličky, co s tím ještě udělají. Tenhle kombinátor. No, ale bude to muset stačit, dvakrát to brát nebudu. Zřezačkou se zase tak rychle nejezdí, ale jak jsem říkal minule, ono, když pak veme zřezačkou nějakou díru, tak ten komín, to se tam mává, jak na 1. máje. Až tady máme taky tohle pole, to je samá skála, to si budeme povídat. Tady tohle, to není blbě zvoraný, tady je prostě skála. Tadyhle je vidět. Tohle pole, kdyby bylo na mě, tak už je z ní dávno louka, protože tady je to opravdu skála vedle skály. Tady je to vždycky tak o to akorát něco zničit. Mašina. Jinak říkám, no, nejradši bych z toho měl louku, protože opravdu tadyhle tenhle spodek, to je jediný místo na tomhle poli, kde není skála. Jináč ten vršek, to je jedna velká skála. Tam jako to se divím, že jsem ten pluh na tom ještě neroztrhal. Ale jako letos jsme tady měli hodně slušnou úrodu na kameny. To jako to chlapi sbírali celý den tady a nevím, kolik říkali, myslím, že 2 fůry, 8 tuny. Jsme tady měli manipulátor, jo, traktor s valníkem a opravdu jako vyzbíralo se tady toho hromada, no. A nejhorší je, že je to takhle každý rok, no, někdy teda míň, ale letos to bylo teda obzvlášť kamenitý. Náč počasí nám tak nějak zatím přeje, teďko sice před chvilkou přelítla taková přeháňka. Mraky se honí černý pořád okola. Nevím, jak se to líbí tý sečce tý kinze, jako nějaký déšť. Protože to je ještě ta starší verze, kdy to má ty zásobníky vždycky pro každou tu výsevní jednotku jeden. Teda jako pro 2 výsevní jednotky jeden zásobník. No, se zase netočí. Nevýhoda u tohohle kombinátoru, no a tam je klapce překlep. Nevýhoda u tohohle kombinátoru je, že to má strašně malý ty válce. Hej, prach. Strašně malý válce. Pak přijde být jenom takováhle větívka a zastaví ho to. A pak to hrne, jak buldozer. A já až tady, když jsem venku, tak to můžeme obejít. Takže normálně kon 600, tady myslím, že ještě na štítku je to, myslím, že i čitelný. A on se to leskne. 42 kon 600. Jináč má to jakože 3 řady těle těch radliček a 2 válce, no, ale říkám, no jako docela nevypadá to tak špatně, ale nějaký kompaktor nebo něco, to by bylo asi lepší. Ale říkám, s tímhletím jezdit mě docela baví, protože byť je to 6 metr, krásně to ubývá, tím jak je to nesený, jo, tady mám to závaží v klase, 600 kilo. Pocela mu to i sluší, si myslím. Člověk by ani neřekl, že to není od toho. Jak je to zaprášený všechno, tak už to má stejnou barvu a už to vypadá pak všechno stejně. Já tady mám vaničku, mám tam nějaký dláta náhradní, rázový utahovák, by byla rychlejší výměna, to je super věc. To kdo nemá, tak doporučuju koupit. Já jsem si koupil z Lidlu, Parkside,
někdo na to nadává, říká, že jsou to levný chrápy, že to nic nevydrží. Ale já jsem s tím spokojený. A vše to robí. Já jsem s tím spokojený, protože za tu cenu, kdyby mi to vydrželo rok, dva, pak jsem to měl hodit do popelnice a jít si koupit novej, tak furt se mi to za tu cenu vyplatí. Než pak kupovat nějaký za kolik tisíc, to on vám za tři roky odejde a zase do toho budete dávat nějaký tisíce. Říkám, tohle to opravdu. Takhle jsem už jedna akuvrtačka mi odešla, jak jsem jí hodil do popelnice, nechal jsem si z ní baterku, koupil jsem si novou akuvrtačku bez baterky a v pohodě jedu dál, že jo. Tamhle ty mraky, to jsou nějak černý kurně. Snad nebude pršet moc. Říkám, nevím jak tý Kinze, jak to vadí nebo nevadí. Tenhle to má ještě ty starý zásobníky, kdy to má ze zhora jenom takový plechový dekl položený. A to hnojivo, že jo, to všichni víte, to je náchylný na vlhkost, že to jak jde trochu vody, tak se to udělá to hroudy. No, to zvednu, to nemá cenu tady trápit na skále. Trošku vody, tak se to hned udělají hroudy a ucpává se to, nepadá to. To na prd potom. Tadyhle. Sousedí tady vlastně minule jsem říkal, že je tu padlý strom, tak už ho zlikvidovali, ale zlikvidovali jenom tím stylem, že ho rozřezali, nechali to tady. Ale už jsou to pěkný špalíky, jenom do kamen. Na štípnát a šoupřím do kamen. Jináč teda teďko se tam už nedostanu, ale máme tady i nějaký ty ochranný pásy kolem vody. Tamhle dole. Tam by tě potok... Tam není, tam jsou trubky v podzemí, já nevím, metr minimálně podzemí, tam jsou trubky. Stejně tam ten pás musí být, protože na mapě, že jo, tak to tam je. Zase se to tam netočí, to je vrcha. Ono tady, jak padnul ten strom, oni tam pořádně nepozbírali větve. A teď opravdu... Stačí větívka a mám se to zastavit. Jo. Další větev. To pak pozbíráme. Až se bude sbírat ještě šutr znova, tak to pozbíráme. Ale abych to nepověděl, tamhle, tak je tam, jsou tam trubky podzemí a stejně tam ten pás musí být, protože je to na zapsaný mapě, že jo, na Elpisu, tak prostě už to tam musí být. To máme taky na jednom poli, tam je jakoby strouha, má to být jakoby něco jako, řeknu, přepad z rybníku, jenže tam je udělaný přepad jiný, že to pak teče jako úplně jinudy, ale asi kdyby, nevím, ty trubky ucpaly, tam jsou docela velký trubky, ale kdyby se ucpaly, tak je tam jakože takovej, ono to ani není přepad, jo, tam je prostě jenom hráz, kde přes kterou jde cesta, no a pod tou hrází je udělaný takovej jakoby ochranej, taková ochrana strouha a je to svedený k jedné straně a pak to jde prostě do dalšího, jako do potoka, který je, já nevím, 300 metrů od toho. Takže voda tam, já nepamatuju, že by tam tudy někdy vtekla voda, ale je to zapsaný v mapě, už to tam musí být, ochranný pás. To si myslím, že máte asi každý nějaký takovýhle místo, kde prostě voda neteče za celý rok ani kapka a musí to tam být, protože to je v mapě. Tak jako tadyhle máme taky jedno pole, tam je, to je u potoka, ale ten potok je, já nevím, asi
no 50 ne, ale 30 metrů od toho pole, ale byl tam starý jakoby náhon ke mlejnu. Ten mlejn už 50 let nefunguje, tím náhonem celou dobu jako neteče voda, ale je to zapsaný v mapě, musí to tam být. Nejvíc mě štou, že jsou to vždycky jenom takový kousky a člověk si tím vlastně, když má třeba i byť poměrně rovnou stranu pole, tak zase jako dělat si celou tu stranu, ten pruh, to je nesmysl, když to máte jenom na prostředku někde třeba kouse. A že si tím vlastně člověk ty pole jako, když to řeknu, křiví, prostě mě to štve. Ale zase na druhou stranu máme tady i pole, kde na souvrati, tak tam byl takový vemeno, když to tak řeknu, takový prostě úskok najednou. A tam je ten pás a ten nám to zase naopak srovnal, že v tom úskoku prostě má být ten pás, takže ta souvrať pak krásně navazuje a je to poměrně rovný, že jako na jednu stranu někde to je, že to spíš jako srovná to pole, tu stranu. Ale to je byrokracie, no, tím se, jak já vždycky říkám, to mě, jak brácha řekne, tak udělám a víc mě nezajímá, no, když řekne, udělají tadyhle nějaký takovýhle pás, tak ho tam udělám a je to. On pak přijde nějaký úřad a než se s nima dohadovat, že to tam má být nebo nemá být, tak to je lepší je jim to odkývat a dělat si to po svém stejně. To je byrokracie a tu bych vůbec nechtěl do svých pár vlogů zatahovat, že to je, si myslím, že to je má samo o sobě, kterýmu za prvý já nerozumím úplně, protože nejsem v tom jako zběhlej a ne, já to neovlivním, takže člověk si může povídat svůj názor, jak chce, ale nemá to cenu. Do Prahy jsme stávkovat nejeli, na to nebyl čas. Tady sbíral ten kamen a práškovalo se to, tak se tady jde, když tam nadělali docela koleje, ještě když to člověk trefí, že jede kolmo na to, co na to jde rncne. Jinak co si bude povídat, to jsem říkal už minule, že tenhle traktor, jak je to krátký čtyřválec, tak jako to pohodlí, to je španělská vesnice. Když pak člověk jezdí s klasem úplně po tom samom terénu, tak to je úplně někde jinde, že jo. Ještě dlouhej traktor, šestiválec, že jo, takže nápravy jsou dál od sebe. Širší kola, to taky je strašně znát. Takže jako to je úplně někde jinde. Jinak vlastně teda tohle je taková poslední polní práce. Jo, pak už jenom zase je kukuřice. Pak nás čeká maximálně už jenom nějaký postřik, kde já navážím vodu s klasem k postřikovači. To jsem dával na Facebook fotku, ale z toho asi fanvlog ani dělat nebudu. Protože vesměs o fekálu už jsem mluvil v druhém fanvlogu, když jsem jezdil lípky. Takže tam vesměs už není co povídat, no postřikovač to máme, mám takový polský ksidl. Nádrž na 800 litrů, záběr 12 metrů. Tak jo, každý rok na to nadáváme, že to musíme už vyměnit za něco lepšího, většího. Většinou na to nedojde, většinou to s tím odjezdíme a další rok znovu zase nadáváme, ale stejně to odjezdíme a takhle půjdu dokola. Tak, tady už mi to vyjde na růžek toho lesíka, takže já si tady udělám souvrať. Dělám 4x souvrať, což je nějakých těch 24 metrů. Dělával jsem 18, ono to bohatě stačí. Ale teď na podzim, když jsme dělali kukuřice,
tak mi řezačkář vytknul, že je to moc drncá na souvratník a tě dělám větší. Tak jsem mu řekl, dobře, tak já tě na příští rok udělám 24 metrů a uvidíme. Ale já si myslím, že spíš je to daný, nebo ne daný, ale že to dělá pak ta sečka Kidze. Ona má ty nosný kola takový ouzký galusky jenom. A když pak je trošku jako vlhčej, tak oni se opravdu jako zařízou do té země. A udělají prostě tu rejhu, přes kterou se pak na souvratí mátí, že jo, to jako... A já sice můžu dělat souvratí. Pardon. Souvrat, jakou chci, ale prostě takhle... A když to udělá ta sečka, tak já s tím už víc nezmůžu, jo. A jim si zavrzej. Nevím, jestli jsem o tom mluvil minule nebo někdy, ale zajímalo by mě, takhle vy, co máte třeba tyhle menší ty Maxumy s powershiftem, respektive semi powershift, nebo jak oni tomu říkají, že tadyhle je tahle páka, kterou se předávají velký a malý rychlosti, respektive prvních 8 a druhých 8 kvalty. Tak by mě zajímalo, jestli vám ta převodovka chodí krásně, plynule, anebo vám cuká a takhle vrže. Nevím, jestli to bylo slyšet. Ale nám prostě, nechci říct ze dne na den, ale dá se říct, že jo, že jsem normálně se jezdilo a když se šlo jezdit znova, ale se zase netočí. Já dělám takhle, že přesně hodím trošku na zem a couvnu. Když je tam jenom nějaký bordel, tak ono to vypadne a jedu dál, ale... Občas se taky stane, že se tam jsou dřevěný futra, jo. No, ještě s tomu traktoru, v té převodovce, tak nám prostě začal cukat. Někdy zařadí úplně krásně plynulé, to ani necítíte skoro, že přeřadil. A někdy tak úplně cukne, že člověk má pocit, že se ta převodovka musí roztrhnout. A mluvil jsem o tom jako se servisákem, co nám se na to jezdí, tak říkal, že prostě u těhle Maximu, že je to, no, že je to normální, no, že to jako dělají. Nevím, jestli to byla jenom výmluva, že se mu nechtělo se v tom vrtat, anebo jestli to tak opravdu je. Tak by mě zajímalo, takhle vy co máte taky, tyhle Maximy MXU, to je označení 110 Maxum. Co máte tyhle Maximy, ne třeba jenom tu 110, ale i třeba jiný, protože dělali 115, 120 a 140. Tak jestli vám to taky tak cuká, nebo jestli je to opravdu jenom... Jestli je to pravda, co říkal ten servisák, že to tyhle převodovky prostě dělají, a nebo je to jenom ten náš, nebo je to prostě nějaká vada. Můj bratranec se jezdí s Holandem, nebo jezdil s Holandem, a ten říkal, že jim taky takhle začal cukat a že vyměňovali řídící jednotku a že pak to přestalo. Otázka je, jestli se to vypadí, že ta řídící jednotka nebude úplně zadarmo, že jo. Jinak nakousnul jsem ty válce, tak tam jsou vlastně dřevěný futra, nevím, jestli je to nějaký dubový nebo z čeho. A ty se časem vymetou, já to teda vždycky každý den kontroluju, nebo i třeba v průběhu dne ty válce tam vylezu, za každý zvemu, zatočím s ním, jestli nemá vůli. Ale taky se stane, no, zdá se, že je dobrý a najednou jedu a vedle mě leží válec na zemi, že jo. Se člověk třeba ani nevšiml, že jeden ztratil. Takže to pak ta výměna, to futro, starý to se vydloube, že rozláme, ale to nový tam napasovat, to je... Na jedné straně se ten domeček odšroubuje, to se dá vzít pak pod list, normálně to tam natlačit, ale na druhé straně to zůstává pevně na tom kombinátoru, no a to se nedá, když do toho budeš mlátit palicí, tak my si ty futra máčíme ve voleji, aby byly namazaný.
trošku vydrželi, tak je máčíme ve voleji a když pak vlastně člověk do něj buchne kladivem, tak ten volej ho akorát odstříkne. Takže to tam pak většinou mačkám nějak třeba dvouma hasákama proti sobě a jakoby to tam lisuju ručně. No. Ale je to práce pěkně na prd. Myslím, že třeba kdyby tam byly nějaký domečky s normálně složiskama, že by to bylo asi lepší. Jo. Jo, člověk by to prostě namazal, klidně prostě jí přes den, jo, pořádně, aby to vydrželo. A bylo by to tam prostě napevno takhle, i když se ten rám, toto drží ty válce, tak když by se třeba nějak vohnul a šly ty konce, ona tady to hrbatý, šly ty konce od sebe, no tak ten válec vlastně vypadne, že jo, tam nic jiného nedrží, jenom to, že ty domečky jsou jako smáčklí k sobě tím rámem. No nic, no myslím, že dneska jsem to už napovídal dost, ať v tématu, tak i mimo téma, tak doufám, že se video bude líbit. Já vy co, nemáte ještě odběr, tak určitě ho dejte, protože teď, co jsem začal dělat fanvlogy, tak mi odběratelé docela naskákali. I se mi hrozně líbí, jak videa sledujete, že opravdu ho vydám a během pár dní jsou tam několik tisíc zhlédnutí, což mi dělá velkou radost. Vím, že nějaký velikány nemám, který mají to, co já mám za týden, tak oni mají za hodinu zhlédnutí. Takže jako to, ale snažím se a doufám, že se to líbí. Zatím teda takhle, co jsem se bavil s lidma, kteří na to koukají, tak ohlasy super, všichni jako, že skvělý, že jsou rádi za tenhle styl videí, že aspoň vidějí, jak to chodí. Takže určitě, kdo nemáte, dejte odběr, budu rád i za každý like u videa. No a budu se těšit zase při další práci, no, která vlastně bude pravděpodobně až sekání nějakého možná žita trošičku, ale to nebude moc. Takže sekání luk a pětele předtím ještě. Tak se mějte a zatím čus. Thank you.